Já to naskočím. Ne. Ty vole, Maté. To nedělej, Štefe. Já to včera nadskočil. Ne. Ale... Ty děláš to? Počkej, já... Nadskoč se zase, tak chceš nevědět. No a pak mu to urve nohy. Ne, nedělej to. To je cvok. No? Bacha! A jede to ještě rychleji? Ne, to už je maximum. Je maximál. Ne, to, ale šlo by to, jo, ale ono prostě to bude zpětovaný. Maté, tak mi tam vlezeš hlavu.